Dnešní video z Huntru bude hodně speciální, protože nebudu hrát sám, budu hrát s odborníkem na slovo vzatým Skrobotem, který mi ukáže, jak se to má dělat, no a třeba se nám povede i nějaký ten diamond. Tak to rozhodně dokoukejte až do konce. Ty krása, jdeme huntit, tak to jsem zvědavej. Hele, potřebuji minimálně jednou great one dneska, jo. Tak já jsem tady ulovil tři, kámo, takže v pohodě. No kolik máš great one už? Já mám tři jenom, hele. No to je, jako, to je málo. Mám, ty nemáš ani jednoho. Já nemám ani jednoho. Já jsem vůbec rád, že mám diamonda. Já když jsem se teďkom vrátil k Huntrovi, tak jsem netrefil jednoho diamonda. Úplně jako náhodou. A od té doby, jak kdyby ty diamondi už jako se mi otevřeli a od té doby už jich mám jako hodně. I jsem jich pár zkazil, že jsem je udal. Malej Pedro už má aky dva diamondy, takže jako hustý docela. Jsem tu, už mě vidíš? Jo, vidím. Hele, oni to totiž, když to hrál tenkrát ještě s tím Matesem, tak jako ten diamond byl jako fakt jako vzácný, jo. A teď už dneska to není jsou vzácní ty grade vani. Okay. A trošku to posunuli jakoby, no, malinko. Je to lehčí jako, teďkon. No tak takhle, je asi jednodušší na něho narazit, jo. Ale jako furt je to jako, furt je to výkon. No dobře, a tak teď jako hledáš? Procházíš ty zóny? Jak já hledám? Hele, jak hledám toho grade jako vana. Musí tady teďkon být někde grade van? Ne. Nemusí. Ne. To je jenom o tom počtu těch, dejme tomu jelenů, kolik jich nalovíš, jo. On tam prostě jednou ten grade one padne, jo. Takže to mám prostě střílet všechno. Já vím, ale musel bys jich nastřílet 10 tisíc, 15 tisíc. Pokud to budeš střílet tak, jako že to budeš jenom střílet. Oni tomu říkají jako herd management. Management stáda plus nějakým způsobem potom lovením přímo toho grade vana, jo. Mm-hmm. Pokud to neděláš pomocí tady tohoto, tak jako z mýho pohledu, jo, protože to nikde není nikde řečený, ti hráči to berou jenom z toho, jak sbírají ty zkušenosti, jo, ale nikde to není explicitně napsaný, ale prostě musíš střílet, za každého střeleného se ten jeden spawne a jednou to bude se ten grade vana. Chápu. Jednou to bude. No. A potom, když už se spawne, tak už tady někde bude. Jo. Okay. Přímo tady jsem trefil diamondovou kozu, jak tam ukazujem teďkon. No tady jsou dvě čtverky ty kozy, no. Ta je pěkná, to vypadá dobře. To bude diamond, hele. A ještě jsou tady ti ptáci, počkej, ještě jsou tady ti ptáci. Já jsem na ně koukal, je to nic. Nic? Nic. A vzadu nic, vzadu není nic. Kterou? Kterou střelíš? No ty, ta co se ti, no já střelím tady tu, co je tady tu mám střelit já? Hodně. Ty střel tu, co se ti líbí. To je tady tato, no. A já střelím tady tu, co se ti nelíbí. A jakože si to odpočítáme a pak střelíme. No, hele, zkusme to tak, jako. No, já tak jsem dobře, připravený. Tak si řekni. Odpočítej. Ne, že to odpočítej. Jo, mám to odpočítat, no. Jo? Jasně. 3, 2, 1, teď. Ne, já jsem, jo, trefil jsem jí, dobrý. Trefil jsi, tak já jsem jí asi netrefil, člověče. Já jsem jí trefil. 25, 50, 0, 25. Jo, hele. No tam je sedmičkovej. Tam je jeden, no. Sedmičkovej, tamhle leží ta moje koza. Moje asi nepadla, člověče. No hele, chce to ještě hrát chvíli, jo, aby se dostal prostě na ten level. Na ten level, kde jsem já, víš co, jako to je. Ale to přijde, hele, dej tomu čas, jo, do toho se dostane. Jo, určitě, pod vedením statného instruktora by to mělo přijít. Tam jsou dva ty sedmičkový. No tak každý dáme jednoho. Já jdu do toho zadního. Dobře, tak já jdu do toho, jak mám označený, jo. Jsi připravený? Tak já taky, no. Tak tam odpočítat. No. 3, 2, 1, teď. Třeba dobře, ten můj je trefený dobře, ten padne teď 3, 2, 1, teď. Tak ten můj ještě, ale teď už taky badá, ten už taky nice. Dobíhá. Hele, já jdu sebrat tu kozu. No to je diamond, to je diamond. tak ne. Ne, tak to jsem čekal, to není diamond. Jo, dostala dobře. Plíci. No a ty teda jako máš přehled o tom, že tady máš už spawnutý nějaký, nebo někde, že už máš spawnutý nějaký zvířata, který jsi někde zahlídl. A jakmile jednou vidíš, tak už tam prostě jsou. Jo. Tak už nezmizí. Ne. Dokud ho nestřelíš, tak tady bude furt. Chápu. No takže dává smysl střílet všechny prostě samce, aby se místo něj spawnul jiný samec. Jo, určitě, samozřejmě. A jo. Nedává smysl, a místo samce se spawnuje vždycky samec? A nebo to je různý? Vždycky místo samce samec a místo samice samice. OK, takže prostě pálím všechny samce. Jo, samice, vlastně samice nedává smysl moc střílet. Protože místo ní bude zase jenom samice. Když začínáš, tak je to dobrý, protože si vyděláš peníze, těch peněz je za ně stejně. Chápu. A když bys chtěl nějakou speciální jako srst,
tak to dává smysl. OK, kdybych chápu. Chtěl jako Albína. Ty vem, mám pěknýho toho jelena, ale. Zlaťák. Já jsem měl taky pěknýho. Já jsem měl taky. 191, dostal jenom jednu plíci, nic víc. Pěkný. Tak, hele, jdeme jinam, jo? OK, já se portnu na tebe. Ty jo, to je hustý, jak tady máš odhalený všude. Kolik tady máš těch přístřešků? Já tady mám všechny stany daný, co se dají dát. To je takový pěkný, ve hře může být maximálně 8 hráčů, 16 stanů a 32 trojnožek. OK. Takový Minecraftí trochu tohle. Takže tady je ten Great One, jo, teda. Tady někde. Hele, jdem tady na to vedlejší jezero a tam se ještě pojďme podívat, tam by ještě mohly být nějaký pěkný kousky. Okay, on už jim končí teda ta zóna těm jelenům. A ještě nějaký krobotovy rady, jak to hrát. Mega důležitá rada podle mě, když vidíš to zvíře v nějaký čas a uteče ti nebo něco, tak na tom místě jako další den bude pravděpodobně hodně nebo skoro určitě znova. Hele, já jako to, co já říkám a vlastně já teďka dělám takový videa, že zkouším točit jako, že jdu, ale nelovím schválně u té zóny tady toho pití, protože mně přijde jako nejlepší základní rada lovit v té zóně toho pití. Jo? Mm-hmm. Prostě u té vody to je to nejlepší. Vždycky tam někoho potkáš, takže za mě, pokud začínáš, tak hraj u té vody. Jo? Mm-hmm. Prostě chodit jako v lese pro mě, hele, je to těžký prostě. To je, hele, nenávidím to. Taky vždycky hledám otevřený jako prostranství a prostory. No. A v lese jako chodit a lovit je strašně těžký. Je to těžký, no. To jako je obrovský. Takže mně přijde jako základ prostě pořídit si toho psa. Ten je jako super. Jo, to je prostě úplně pecka DLC. Hlavně v začátku, potom, že jo, ti pomůže hodně, když ty nemáš vyskylenou postavu. Přesně tak, jako. No, tady je pěkná sedma. Čekal jsem toho víc teda. A ta desítka, nevidíš někde tu desítku? To by tady někde měla být, ne? Desítku jsem neviděl zatím. Jakože nikdy, jelena. Desítku jsem taky nikdy neviděl. A co, trefíme ty sedmičky aspoň potom? No, můžem, hele. Jo, ten tam dobře klouže, vidíš ho? Nebo ti neklouže? Tady jo, klouže, jeden... klouže. Jo, vidím ho. Jo, jo, tak úplně slidoval dolů. Jede si prostě slida dolů. Jo, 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 jo. 228. A tady ten je... No, tak si vem toho většího teďkon. Takže já jdu do toho vlevo, jo? Jo. Do toho menšího, tak počkej, já si trošku ale popostoupím, vydrž minutku. Já jdu do toho pravo a ty do toho vlevo. Tak hele, já asi teoreticky můžu. Mám to odpočítat? Jo, jasně. Jo? 3, 2, 1, teď. Můj dostal krásně teda. Tak můj byl větší, takže ještě běží. Je to tím, jako že ještě... Ne. Jinak mimochodem, já jsem poprvé tu hru refoundnul, jako, že jste Cože jsi, jako poprvé? Otřesný. Jsem to refoundnul na tom Steamu. Jo, to okay. Je prostě že je to nehratelný. Jako. Jo, aha. To jako vracím, jako. To je dobrý, no. Jako, fakt, jo. Takže třeba v takové desáté epizodě jsem si myslel, že to máme všichni na těch mapách úplně stejně. Aha. Jo? Takže když jsem našel někde toho... Já jsem tam našel... Tak si říkal, že tam to je to dobrý místo. Diamanta, jo, říkám, tak tady to všichni máte, ale jako, rozumíš, jsem, jo. Tohle jsem si hledal ty mapy, kde se nejlíp stříleli diamondi a tohle. Vždycky jsem si to hledal a říkám, ty vole, tak já to tady nemám prostě, tak nevím. Jo, tady máš toho svýho. To je krásný. 185, hele, no, skoro stříbrňák. Ty ještě kousek níž to chtěl. Škoda, double lungs má. Ne, neběžel tady někde, nebo neběžel ještě dál kousek. Už ho má, už jo, tady leží na silnici, no tak. OK, tak to si lehl krásně, jo. Vidím ho. Počkej, stůj, počkej. Kaš. Jo, výraz máš spokojený, ale, takže dobrý. Výraz je v pohodě úplně, ale tamhle je dole další. Mám ho bouchnout? Jasán. Tak já bouchnu. Ty vole, kdyby ho trefil tohle kdybych trefil, tak by to bylo hodně hustý, jak sváně si padne. No, ale nic. Tak hele, já ještě navrhu jednu zónu, ještě se přesunem na jednu. OK. Ale teď jsem tady na té... Ale devítkovej. Ty vole. Kecáš fakt? Ne, kecám. Hele, kámo, tak tady je. Ne. Pojď se podívat. Není to diamant, ale je to albín, kámo. No někdo říká, že ty albíny jsou vzácnější skoro než diamondi někdy. A tamhle vzadu, osmičkovej, mýtyčák. Tyjo, tady jsou, dívej se. Tyve, ten je pěknej. Já tam jdu tobě pomaličku. Jo, no jo, tamhle. Albín jelen, kámo, hustě. Tak tref albína, já trefím osmičku. Hele, tak já jdu nahoru za tebou, vidíš, já. No a nebo pojď nahoru a tref si tu osmičku, tady ode mě ji uvidíš, pěkně. A já na albína už vidím, takže já ho klidně trefím, já už jsem jako ready na albína. Ale podle mě dostal fakt dobře.
je down. Jo, já ho mám taky dobrýho. Ty kráso, ten vypadá ale dobře tady odsaď. Támhle prchají někde ty sedmičkový, támhle prchá jeden sedmičkový, můžu ještě zkusit teoreticky, no. No, nevím. Trefil zo? To je masakr. Hele, tak ty si to musíš obejít támhle pro osmičkovýho. Já se na ně půjdu podívat s tebou. Jdu. Tak kde ho máš, ty už ho sebral? Jo, já už jsem ho sebral, promiň. On se prostě bál, on se bál, že mu ho seberu prostě. A ten tvůj zasl na místě nebo tady někde je? Vyběhl kousek nahoru ten můj albín. Ne, že mi ho vezmeš. Ne. Já už si na něj musím dát pozor, lidi. Moment. Nejde střelit, že by ti třeba prostřel nohu, abych si mohl jakoby to sebrat všechno. Neplatný cíl, hele no. Počkej, zkusím to. Stoj. Počkej, já to vezmu šípem, ať nerozplaším, jo. Do kolene. Neplatný cíl. Hele, a co je pravdy na tom, že když to tady takhle rozstřílíš, takže pak ta zóna se zruší? To je blbost. Je to tak? Zmizne. Zmizne a objeví se někde jinde. Tady je podle mě ten můj. Ale tady ještě jeden, počkej, já zkusím dát, jo, lukem. Seberu albína, ani ti ho neukážu prostě. Tyve, ten je. Samec albín. Wow, teď už lidi nemůžu nadávat, že to není albín, protože je to jasný albín. Wow, nice. Pěknej. Škoda, že není goldík, mohl kousek být větší. No, přijmout, nebudu ho preparovat. Nemám prachy teďkon, utratil jsem všechny prachy. Si vyběhnu podívat tady nahoru, jestli tady něco nenajdem. Stopuje krev, hele. Tak hele, něco našel tady, jo. Krvavé stopy. Tak sválně, jestli to byl ten hit, co jsem dal já, nebo jestli našel něco tvýho. Furt má 75 až 100, to ani nemá cenu podle mě stopovat. Na to bych se teda vykašlal. No. Co teď? Hele, počkej, mám parádní zónu, pojď za mnou. Tady to je dobrý docela, podle mě. I tady jsou občas danci. Hele, teď tam budou ty danci, jo. Kolik máš třeba teďkom peněz, jako? 4 miliony. Cože? 4 miliony. Cože? 4 miliony? Kde jsi vzal 4 miliony? Tak to máš hnedka. Počkej. Dáš 50 daňku za hodinu, jeden je za tisícovku, 50 tisíc jen toho vízne. No já mám teďkon 19 tisíc. Můžeš mi poslat nějaký prachy? No to určitě. Jde to? Nejde. Hele, a ty to je zajímavý, teda oni tady fakt jako slajdujou. Hele, tamhle je jeden taky. Ten daněk prostě zase jako je se veze. Ta taky. To snad není možný. Tamhle je štyrkovej a tamhle naproti je taky štyrkovej jeden. Hele, toho naproti nestřílíme. Toho, co je sám. Jenom toho, co je v tom stádu. Protože když střílíme toho, co není v tom stádu, no, tak on se spavne někde jinde. A pro ten lov toho grade 1 je to vlastně nekontrolovatelný. Když střelíš kus ze stáda, tak on se objeví zpátky v tom stádě. Tak já ho trefím. Tak sleduj, to bude srdce, jo? A dobře, srdce to není, no. Jo, padá, hele. Ale padá, super. No. No a hnedka tam mám ten stan, ani tam nemusí běhat. Jo, pozor. To je dobrý, tohle se mi líbí. To je vymakaný, kámo. Když prostě někdo má 4 miliony, to se mu kupou stany, no, prostě. Hele, mám zkusit, počkej, jednu holku, lukem. Zkus. Koukej. Tak ona zrovna utekla. Hele, já vezmu tady toho daňka. Ten je zlatý, 192, pěknej. Bílej, druh srsti bílý. Já jsem připravený, jdem něco střelit a vylez na tu trojnožku. Jo, to ti snižuje tlak, když střílíš trojnožky, jo. Fakt, jo. Trojnožky, jasně. 3, 2, 1, teď. Jsem střel moc dopředu. Ale asi jsem ho trefil docela dobře. A hele, teďka ti něco ukážu, pojďme na druhou stranu. Do toho stanu. A teďka posunu čas o jednu minutu, jo. A dívej se, co se stane. Dobře, jdu si připravit luk. Jo, oni se spavli úplně stejně. Ty kraso, tak mě to dělá trošku jinak teda. Já když to takhle udělám v single hře, tak oni, ti co jsem střelil, tak mě spadnou ze vzduchu dolů. Chápu. Mám je vždycky tam jako. Hele, a tenhle je ten můj? Tenhle asi můj. Dostal srdce, mimochodem. Ale beru tady toho. A nebo tady toho, je mi to fuk. Hele, když střelíš tady toho prvního, tak ti ostatní zůstanou všichni stát, jo? Takže střel napřed tady toho prvního a nic se nestane. Toho úplně prvního tady? Jasně. Zatím stanem? No. Tak já střelím lukem ho. Hele, 139 metrů, to je pořád ještě jako daleko na luk. Počkej, jak mám to zkusit? Jasán, znastavím. To já nedám, ale to mě ani nenamíří ještě. Tak počkej, jdu, jo? No. Nadmířil jsem. To bylo dozadu. No, tak zkusím. Ještě je tam? Počkej, je tam ještě. Jo, tady ten to je. Ten prostřední. Teďka počkej, no teď se tam postavila ta Daniela. No teď je, tak teďka, to je on, počkej, ale teď je nádherně. Jo. Počkej, ne, tam nechoď. Teď ho nevidím, on je totiž u mě za tím přístřeškem. Yes. A parádní. 100 metrů. V
chcípá. Kámo, tak ten to dostal výborně. Yes. 25 a dobrý, padá. Už padá. Padni, vole, padni, je down. No a teď můžeme dát tam ty dva teda. Já jdu tady na to vpravo a ty jdeš na to vlevo. Dobře, tak máš jo. Máš sice větší, ale čelem. Dobře, tak jo. 3, 2, 1, teď. A paráda, mě teda teďka lehlo. Ty krása, já si nejsem jistý. Protože dvoustovka, tamhle je... nahoře, tamhle je, to je ten můj. Jsem ho netrefil, jo. Já tady teprve se rozlížím, ne, a ty už tam prostě totálně se podívám k tomu, u toho úlovku, jedeš bomby další, to je hustý, to je hustý. No tak já jsem ho trefil blbě, no, tak nic, no. Ale máš tady toho s tím lukem, že jo? Jo, toho si vezmu. Ale tam jsou další. 3, 4, kámo, 235. A kde to? Kde to je vidět? Jo tam, jo jo, ano, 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 ty jsou tady, no právě já se teleportnu sem a střílím tě na druhé straně. Hele, mám ho dát. To je vymýšlený. Jasán, to je vymýšlený. Tak já ho trefím, jo? Ten jde krásně ke mně teďko. Ty kráso, to je krása, tak ten dostal krásně. A když půjdeš ke mně, tak ještě se tady objevujou jední. Jo, už se tam objevujou. Kámo, a tam je pořádný řízek. Jo. 243. Já si beru tady to, jak jsem trefil tím lukem. Oh, nice. Krásně dostal, hele, tady to je vidět. Jo, tak nedostal tak dobře. Tak nic. Dostal do zadku, no. Dostal do pánve. Ale na 110 to, metrů, no. Tak to tak nevypadalo, člověče, ne. Teda. A tamhle je teda nějaký, si říkal, velký, jo. Tamhle ten, to je on. Ten je obrovský. Tak ho tref. Jo, dobře. No tak já si seberu tamhle toho. To bude pěkný goldík tady ten. Tak se ukaž, borče, tady. Ty kráso, to bylo vlastní srdce. Srdce plíce 199. Hezký hit, hezký hit. Už tady nic není. Mhm. Tady ten. Jo, jo, jo. 370 metrů, jak já ho trefím na 370. Tak mám to zkusit. No. A ty si dáš nějakýho tady, nebo mám dát nějakýho? Já budu střílet potom tady tohoto. Tak očkej, jdu, jo. A jako dostal podle mě vital. Já jsem mířil moc doleva. Už padl. Jo, ústě, tady jsou ty dva. Jo, ty jo, už tam seš zase, to je nejvíc. Já se tam rozliším a nejdu tě tam v ním běžet. To je fakt vtipný tohle. Ty krása, tohle je dobrý, no. Když má člověk prachy, prostě tak se mu žije v té hře líp, prostě, no. Tak ukaž. Hele, zlaťák. Těsně vedle srdce, ty krása, hodně těsně. To byl špatný hit nakonec. Ale pořád čekám na toho Great One, no. Hele, teďka uděláme, já posunu ten čas. Já se vrátím zpátky do stanu. Posunu čas na 11. hodinu. Mm-hmm. A půjdem to stejný znova, tady ty daňky jenom. OK. Hele, takže tady jak já jsou, tady je jako je pěkný. To je jako teda asi taky čtverka, ale tento je teda jako pořádnej, no. Ten je hezký, ten je pěkný, no. Tak mám ho trefit z trojnožky. Jasán, jasán. Paráda. Tyve, já jsem sniper. Tyve, ten padl na místě. Hezky. Tyve, nádherně. Srdce plíce. 238 hodnocení, no. Ten je solidní teda. Skoro diamondíček. Nová úroveň. OK. 54. Nebudu se ptát. Já mám tu nejvyšší 60. OK, 60 je nejvyšší, jo. 60 je nejvyšší, víš, už to nejde. Tak to, když mám 54, to už nejsem úplně jako lempl. Ne. Vše dobrý. Klouže ti dolů. Jo, tady ten. Ty ve, ten je krásnej. Ale na to je šance na diamonda, ne? Ty, on je od těch 250, tam je to nějaký 251 nebo něco. Ne, 249,9. 204, no, ale... Hele, no. Podle mě má to paroží malý, jako jo, že fakt jako... No tak ho tref. Mám trefit třeba toho trojkovýho, že to od... Nebo tady, no počkejte, tady toho dole trefím. Jestli to chápu dobře, tak tím, že jich odstřelíme víc, tak tím ti to pomůže k tomu, aby se tam třeba mohl, možná spawnul nějaký jiný, zase lepší. Přesně tak. Takže čím víc jich odstřílíme, tak vlastně je to dobrý, protože se ti tam obmění a může tam přijít zase něco novýho. Jo, jo, jo. Zvětšuje se ta pravděpodobnost, že se tam udělá no, prostě tak nějakej... Tak já trefím tady toho. 3, 2, 1, 5. No, netrefil jsem ho asi úplně ideálně teda. Běží. No a teď tady vlastně vpravo je jako další. Jo. A toho můžeš dát na 300 metrů. Tak já ho dám. Paráda. Ty kráso. Jako jde mi to dneska docela, mám radost, ty docela se trefuju. Hele, já bych zkusil první sebrat toho, kterýho jsem trefil tady, ať se tady nikdy neváří. Ještě, já jdu taky. Hele, šup a je tady down. Jo, ještě tady běží. Tady jsem zastřelil, hele, jednu slečnu. Teďkon. Lukem? Vital, no, lukem, aby se to tady nějak neto. No, mám takový divný pocit, že jsem ho netrefil úplně ideálně. Zlaťák 192, dostal plíci, takže dobrý. A kde plave ten můj borec? Už ho vidím. Zlaťák, 2kg, no.
Dostal jenom srdce, sval srdce, nedostal ani plíci, dostal přímo srdce úplně do prostřed. Jeden tam je podle mě pěkný, není? No, 239. No, tak hele, dáme zase nějaký dva, to je jako jedno, dej si tu čtverku, já dám tady toho, bo jakýho chceš. Ne, mně to je taky jedno. Tak si dej tam tu čtverku, já dám tady tu trojku v pohodě úplně. Dobře, tak jo, teď. Plíci dostal, no, ale tyve nějak mu to neklesá. Ty vole, no, tak to jsem ho netrefil dobře teda. Kam on utíká sem, jo? Počkej, tam rychle to. Že by ho netrefil vůbec. No normálně jsem ho netrefil. OK, pětkovej, kámo. Ty vole, je to tady. Kolik má? 228 až 270. A tak ten by mu, jo, akorát blbě stojí, ale je teda super. Ty vole, tak to je diamond. Ty krás. A můžu si ho trefit já? Jasný. Yes, ty budu mít diamondovýho to. No, pravděpodobně. Jo, tam je ještě další. Čtyřkovej, 232. Hele, na ty kašle, protože... Jakože tam vzadu dole v tom, jo tady jo, jo jak slajduje, jo. Tady, tak on je vepředu. Ne, hele, my jdem potom jednou jenom, kašle na ně. A nejlepší je, jako ještě vzácnější podle mě jako ten grade 2, je ten super rare. To je vlastně diamantový speciální starlet, že jo. Aha, to je úplně nejvíc, jo. No tak hele, podle mě si ti musí sejít dvě věci. Musí si ti sejít, že je to diamant. Jasný. A ještě, že to má tu speciální srsti, jako třeba a co kdyby to byl Grade 1 se speciální srstí? Grade 1 má svoje speciální srsti. Chápu. Kolik to má? 300 metrů, no. Stojí z profilu, takže ty kolíp nemohl stát. Tak hele, mám určitě zbraň na 2 až 6, nebo kolik to má být. Mám tu správnou. Jo, jdu do něj. Je tvůj. Tak jdu. Podle mě dostal brutální hit. Klesá mu to, klesá 50. Mu to, jo. Jo. Jo, 25. Hele, no já jsem zvědavej. Jakože, já podle mě je dobrý. Jakože klesá mu to, to je jasný. Jo. Už padl. Už je down. Ježišmarja, to budou zase nervy. Jestli jsem ho nelízl nějak ze zhora nebo něco. Počkej, jdu tam. Jdu tam. Ty vole, no mé mám nerva teďkon, totální. To je no mé moje prokletí, no mé ty diamondi jsou moje prokletí. Hele, jdu na to, jo, jdu ho sebrat prostě. Diamond 264, yes, je to tam, ty brďo, hezky. 300 metrů? 285 metrů, dostal prostě, hele, dostal plíci, nebyl to tak špatný hit, jak to vypadalo, jako podle mě, vypadalo jako, to dost jako, děsivě teda. Vypadalo to hodně, jakože, ale dobrý, hele. Ale tady to jenom je vidět, že to podle mě, jako skoro štrejchalo, víš, jakoby tu aortu, nebo nějaký ty, že... Jako nebyl to špatný hit. Jak to vypadalo špatně, tak to nebyl špatný hit. Bylo, je to dobrý. Ty brdě, další diamond. Hej, tak no mé lepší zakončení epizody si nemůžem přát, podle mě. Preparace byla dokončena. Přijmout. Chut, OK. Hele, já si myslím, že to tady můžem končit. Že to je jako super moment. Já mega moc děkuju za společné natáčení. Bylo to fakt skvělý. Fakt díky. Je to úplně radost takhle jít lovit s někým, kdo tomu takhle rozumí, kdo to má takhle zmáklý. Určitě budu rád, když ještě něco natočíme někdy, 100%. Jestli ti bude chtít, tak se nechám se jako potahat, víš, trošku prostě. Pro mě je to taky změna, já takhle moc jako vyloženě nelovím v tom mulťáku, jakoby. No. Mám to podobně, že jakoby rád ty hry hraju single, že jakoby rád hraju sám, ale někdy je fajn takhle natočit s někým a pro mě to dneska bylo určitě fajn, protože... Diamantový Daněk, ty brďo, super, mega moc díky. Pro ty z vás, kteří by třeba náhodou Krobota neznali, tak jeho kanál budete mít dole v popisku videa, tak tam určitě mrkněte, točí hodně právě tady z těch loveckých her, takže The Hunter Call of the Wild nebo Way of the Hunter, což je velmi podobná hra, akorát není tolik arkádová. Loví trošku jinak, řekl bych mnohonásobně líp než já, takže pokud vás tady ta hra baví, tak se rozhodně podívejte na jeho kanál, no a... Jo, pro dnešek to bude všechno, mega moc díky za zhlédnutí, doufám, že vás video bavilo, pokud určitě dejte like, pokud ještě nemáte odběr 100%, to můžete napravit, no a třeba se vidíme u nějakého dalšího videa, třeba tady společně s Krobotem, já doufám, že jo, anebo i bez něj třeba, uvidíme. Díky moc každopádně, díky moc i tobě, bylo to fakt super, třeba někdy příště. Tak jo, čus. Díky, čau.